Zdravíčko přátelé, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si ukážeme nějaký ty novinky, které nám přidali v dnešním Secret updateu. Nejenom, že nám do hry přibyl tenhle pěkný pack za 109 korun, ve kterém získáte k němu i 600 V-Bucksů, což je super, ale v 15 hodin přidali novou grappler rukavici, když tak tady vidíte všechny lokace, ve kterých se nachází. Je jich celkem dost na mapě, takže by se měly nacházet v dostatečném množství a fungují v podstatě úplně stejně jako Spider-Manový rukavice. Jsem na to dost zvědavej, v dnešním videu si to vyzkoušíme, takže se určitě pohodlně posaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu, jestli se vám líbí moje tvorba natolik, že byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, anebo můžete mrknout na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Moc krát vám děkuju za veškerou podporu a pojďme se do toho pustit. Musím říct, že tenhle pack se celkem dost poved, ale dáme ho dneska asi bez backpacku. Backblink se mi tolik nelíbí, je celkem velký, když asi budou kompatibilní ty meče, ten jeho pickaxe, že se budou tady vytahovat, ale dneska mu ho odeberem. Hele, tady nám přidali DJskej takhle pult? To tu nebylo? Co když to zničím, přestane to hrát? Jo, přestane. Hustý, to dneska přidali právě teď ve 3 hodiny. Proto dnešní videjko vychází takhle později, jo, pokud byste se ptali. Je to z toho důvodu, že přidali secret content update, přátelé. Tam, kde se nachází ty rukavice, tak to nejde přehlídnout, protože takových outpostů je na mapě hned několik. A jsou v nových boxech, jo? Jsou to takový ty červený boxy, akorát předělaný, posprejovaný. Já teda doufám, že se mi je podaří najít. A měli by mít 30 použití, s tím, že v kompetitivní scéně by měli mít 10, jo? Je fajn, že budou i v turnajích, ale je to v podstatě úplně stejně omezený jako v kompeťáku minule. A v normálkách máme, jak můžete vidět, 30 použití. Za mě paráda! A musím teda pochválit i tenhle Fortnite krůpek, protože jako za 109 korun je hodně pěkný. Za mě je mnohem hezčí, jak ten poslední. A myslím si, že se vyplatí koupit. To mě zajímá. Můžeme s tím přitahovat věci? Jako to šlo s rukavicema, můžem, tak je to v podstatě úplně stejný. A když přitáhnete věc, tak vám to nevypotřebuje jeden ten náboj. Tak to je za mě hodně dobrý. O, tamhle je týpek, tamhle je taky týpek. Dobrý, tenhle je vyřízený a tady ještě jeden. Ten teda nebude problém, očividně. Máme lamu, kámo, tak tohle nám zatím začíná perfektně ta hra. Prosím, SMGčkový náboje. No, a jdeme na to. Počkej. Mě zajímá, jestli když mě někdo prostřelí, jestli to zruší. Oh my god. O, já nemůžu střílet ve vzduchu, tak oni jsou změněný. GG. Oni jsou přece jenom trošku změněný, vy nemůžete střílet ve vzduchu. To nebude tak dobrý na pušování. To bude opravdu dobrý jenom na movement. Ale jsem za tohle... O, a taky mi to oddálí FOVčko. Stavět jde, ok, to je dobrý. Střílím a nejde to, bohužel. Oh my god. Střílím. Ne, kámo, je to hodně nerflý. Mě zajímá, jestli to může prostřelit nebo ne. On je tamhle, kámo. Ježiši, já nesnáším heavy sniperky na tohle. Já už si nepamatuju tu znělku, kámo, z Indiana Jonesa, takže vám to tady nezabroukám, ale představte si, že jí zpívám. What? Jak to tam postavil? Mytický hammer AR-ko. To čubrníš, co? Jo, všimněte si, že já když těžím s těma pickaxama, tak jak do toho bouchám, tak tam je úplně prach. Vidíte? To mi trošku vadí, popravdě. Skin dobrý, ale pickaxe... O! Kamo! Ono to těží samo! Co to je za pickaxe? Možná je na čase vyměnit myšku.
Jinak, když mluvím o té myšce, přátelé, tak mě sledujte na Instagramu, protože jsem od Asusu dostal nějaký dárečky pro vás a na Instagramu vám budu oznamovat nějaký ty customky. Uhí. Já jsem si říkal, že by bylo dobrý, kdyby ty rukavice dali třeba k těm kamenům, tady k tomuhle kamenu, a že jakmile byste vzali ty rukavice, tak ten kámen by se na vás rozkutálil. To by vypadalo cool, jak prostě v Indiánovi. O, to jsem se přichytil takhle na zem. Trefně. A mám pocit, že mi to zrušilo, no. Že jsem se už nemohl pak přichycovat. Kama, nemám matro. Teď, když vidím ten bowler, tak by bylo fajn, kdyby ty rukavice mohly být třeba i v mytický raritě, nebo ve zlatý a mytický raritě. A ty by měly třeba víc nabití. Přece jenom 30 je málo. A v kompeťáku 10 je hodně málo, ale tam to chápu, že udělají to takhle nerflí, protože to by bylo moc OP, nebo je to moc OP. Přece jenom bowler je lepší. Oh my. Já to jdu zkusit vyhrát do Nobuildu. LOL? Tak ono to není. LOL? Kámo, oni o tom lidi nevědí asi. Tak to je hodně dobrý. A je docela cool, že tady můžete mít až 3 tady ty čestky. Že jako se můžete klidně lendnout celý trio. A budete tady mít prostě 3 rukavice. A je cool, že ty lidi o tom neví jako. Myslím si, že v Nobuildech tenhle i ten bude ještě víc strong. Kámo, proč by to dělala? Au. Kde? Já vlastně můžu přitahovat. Let's go! Tak to je mega OP, kámo. To je fakt super. Mám z toho radost, že to něco takového znova přidali. Je to OP. Je někdo nahoře? Není, tak já skočím nahoru. OK. OK, OK, dobí se mi shielde. Dám si tohle a jdu na Big Bena. Kámo, to je OP. No, a GG. Tak a kde je Last? Ten bude tady v baráku. Proč to dělá? Kámo, proč by tohle dělal? A jako chtěl high ground, no, ale tak se bys musel dolů. GG! OK, jako v Nobuildech hned první hra win, přátelé, Tyhle rukavice jsou o to lepší do Nobuildu, protože v Nobuildech prostě máte lepší movement díky nim, že nemůžete stavět. 10 z 10. Vidíte, že je můžete využít i jako harpunu, že si můžete grapnout k sobě nějaký loot. Kámo, já mám takovou radost, že zas přidali v podstatě Spider-Manový rukavice do té hry. Omlouvám se teda, že jsem to vyhrál v Nobuildech, ale já mám prostě basic sola.
normální sola mám brutálně hardcore a ty no buildy jsou takový jednodušší na výhry. Přátelé, já vám moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Jestli se vám líbilo natolik, že byste mi chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Mám tam opravdu spoustu věcí, téměř takových 95% je limitovaných, takže když se vyprodají, tak už je nikdy nenaskladním, takže určitě se na ně mrkněte. A jo, dejte mi vědět taky dolů do komentářů, co říkáte na tady ty super rukavice, co říkáte na tenhle super Fortnite crew pack novej. A rozhodně připomínám, sledujte mě na Instagramu, protože zanedlouho tam bude nějaká soutěž pro vás o myšky. A možná ještě něco navíc. To je všechno, mějte se krásně, vidíme se zase zítra u dalšího videa. Čau, čau.